Aplikací pro vedení přehledu o svých příjmech a výdajích není zrovna málo. Jednou z vůbec nejlepších je ale český počin s názvem Spendy. Tato aplikace nabízí ideální poměr mezi jednoduchostí a funkčností, českou lokalizaci a krásné grafické rozhraní, ve kterém je radost pracovat. Jakmile si Spendy otevřete, dostanete se na obrazovku označenou peněženka. V rámci ní můžete procházet chronologickým přehledem svých příjmů a výdajů, přičemž nový záznam snadno přidáte klepnutím na ikonku se symbolem plus. U nových záznamů musíte vždy vybrat, zda se jedná o výdaj nebo příjem a poté již stačí přiřadit konkrétní kategorii. Tyto kategorie je možné samozřejmě jednoduše přizpůsobit svým potřebám. Poté již stačí vybrat částku, po případě i měnu a následně můžete přidat ještě poznámku, umístění či obrázkový soubor. Ke každému výdaji tak lze pro přehlednost přiřadit například účtenku. U transakcí je možné nastavit i opakování a tím si pravidelné platby zautomatizovat, abyste je nemuseli zadávat vždy znovu. Druhá obrazovka aplikace nabízí zajímavý přehled, kde vedle sebe vidíte koláče příjmů i výdajů. Na ty lze klepnout a podívat se na přesné poměry mezi konkrétními kategoriemi transakcí. K dispozici je pak i sloupcový graf, na kterém vidíte, v jaké dny jste nejvíce utráceli a v jaké naopak nejvíce vydělávali. Poslední důležitou položkou v aplikaci je pak stránka s rozpočty. Na té si můžete nastavit konkrétní rozpočet na libovolné období. Ten může být aplikován na danou kategorii výdajů, ale i na veškeré výdaje. Uživatel má pak snadnou kontrolu nad tím, jak se mu daří s určenou sumou peněz výjít a od aplikace se může nechat včas upozornit, pokud se mu nedaří správně hospodařit. Všechny tyto funkce nabízí Spendy zcela zdarma. K dispozici je pak i placená služba Spendy Premium, v rámci které získáte možnost sdílet svou peněženku, mít těchto peněženek nekonečné množství a také možnost vytvářet více rozpočtů. Za tyto nadstandardní funkce zaplatíte 2 eura měsíčně nebo 15 euro za rok.